Nevím, vypadl mi motor, zkusím nějak doplachtit na letiště. Na velký, normální? Jo. Tak tam letím, už tě vidím na mapě, nice. Jdu tě zachránit. Jak? Nevím, nezajímá mě to. Ježíš, ty seš kretén, vole, uchcanec. Žiju. Co ti... Tak to ne! Ty vole. Čo? A je to rozbitý. Zavolat ultralight. Docela. Ne, co děláš? Co je, kámo? To zapíšel, vole. Kámo, prosím, ať se to nahrávka nesesere, protože tohle si uvidíš. Kámo, jsi to zapíšel. Dělej, pojď sem! Já nemůžu, co počít. Já tam doletím, ale... Lajte na druhý stranu. Parak hodně. Já bych si to zapíšoval někam do stožáru, ale... Kámo! Kámo, co je za problém?